Dobrý den, přátelé. Víkend se blíží a já doufám, že nebude tak proklatě horký jako všední dny, neboť nevím jak koho, ale mě to horko zcela určitě zničí. No ale začněme jako obvykle, neb dnes je čtvrtek a navíc 13. července, což znamená, že když do roku zbývá 171 dní, tak mají slátek markéty. Tady je třeba říci, že jméno Markéta je v Česku velmi oblíbené a v mnoha jazykových mutacích i po celém světě a přesto je každá žena jménem Markéta doslova perlou mezi ostatními ženami, vzácným drahokamem spojeným s rizím bohatstvím přírody. To mohu zcela jistě potvrdit i já, protože jedna Markéta mě provází životem. Toto křestní jméno je významově příbuzné se jmény Margareta, Margarita, Margit nebo Gita. Domácích podob jména jsou spousty a jméno Markéta má i své cizojazyčné varianty. Slovenská podoba jména je Margita, anglické verze jsou Margaret, Margareta nebo Maggie, německé pak Margareta, Margarete či Grete nebo Gretchen. Španělská podoba jména je Margarita, italská Margarita, francouzská Marguerite a maďarština jméno užívá jako Margareta, Margit nebo Margita a polština ji zná jako Malgořatu. Jméno Markéta patřilo ke světicím, také vladaškám a královnám. Ženské křestní jméno Markéta má orientální původ pochází až ze staroindického slova manžárí s významem perla nebo pupen. Slovo přijala řečtina jako margarites, odtud latina jako margarita. Významem jména Markéta je tak perla. Jméno Markéta dostalo do výjimku 59 734 žen a je na 50. místě, přičemž věkový průměr je 33 let. Údajně je nejoblíbenější v oblasti Friedland nad Ostravicí. A k tomu ještě dodám, že dnes mají také svátek Margita, Gréta, Rita a Perla. Tak tedy vše nejlepší. A teď se krátce a rychle jako obvykle podíváme do historie. Roku 100 před naším letopočtem se narodil římský diktátor Julius Caesar. V roce 1399 zemřel Petr Parléř, architekt a stavitel, ale také kameník, sochař a řezbář, který patří mezi nejvýznamnější umělce evropské vrcholné gotiky vůbec. Roku 1404 došlo k popravě 51 členů loupežnické bandy rytíře Mikeše Zouly. Stalo se tak na největší šibenici v českých zemích, nacházející se v Praze na místě dnešní křižovatky u Bulhara. Mikeše doprovodil k šibenici betlémský kazatel Mr. Jan Hus. V roce 1463 svolal král Jiří z velký sněm všech zemí koruny České. Jeho cílem bylo řešit rozpory katolíků a husitů. V roce 1619 sjezd českých stavů v Praze schválil novou ústavu. Český stát byl prohlášen konfederací rovnoprávných zemí, v jejich čele měl stát volený král. Jeho moc byla silně omezena ve prospěch stavů města dostal zpět své výsady, jež ztratila v roce 1547. V roce 1621 vojenské oddíly postalců Marka Jana Jiřího Krnovského a Ladislava Velena ze Žerotína zamířili na východní Moravu. V roce 1652 došlo k vysvěcení Mariánského sloupu na staroměstském náměstí. Neodpustím si poznámku, že došlo k vysvěcení symbolu poroby českého národa. V roku 1878 berlínská smlouva zajistila úplnou samostatnost Srbska. V roce 1918 podle dohody českých politických stran se nefungující Národní výbor transformoval na Národní výbor Československý, který měl za úkol připravit převzetí moci a organizování budoucího státu. Roku 1922 byly v obecných školách mezi povinné předměty zařazeny občanská nauka a ruční práce a pro dívky též tělocvik a nauka o domácím hospodářství. V roce 1925 byla při výzkumu paleolitického stanoviště v dolních věstonicích nalezena plastika ženy tzv. věstonická venuše přibližně 25 tisíc let starou a 11,5 cm vysokou figurku objevil tým Karla Absolona v sídlišti lovců mamutů mezi Pavlovem a Dolními Věstonicemi. Roku 1941 v Černé hoře začalo povstání proti italským okupantům, při němž bylo zabito či zajato přes 2000 italských vojáků a okolo 5000 černohorců. V roce 1947 při nehodě tramvaje v Bukově u ústí nad Labem zahynulo 30 lidí a 76 jich bylo zraněno. Byla to největší nehoda v historii tramvajové dopravy v Československu. A na závěr tu máme rok 1973 a aféru Watergate. Při slyšení před senátní komisí prozradil Alexander Butterfield existenci magnetofonových nahrávek prezidenta Nixona. Tím skončil náš krátký exkurs do historie a jsou tu pranostiky pro dnešní den a je tu přehlídka dnešních pranostik, protože s Markétou je jich spojeno hodně. Napočítal jsem jich patnáct, tak jen tři. Pešíli na svatou Markétu, opadají ořechy vlašské, a ořechy lískové z Druhá říká, svatá Markita velí, lidé okopávejte zelí. No a nakonec je tu ta nejznámější, svatá Markita hodila srb do žita. A na závěr úvodu k tomu přidám ještě teplotní rekordy pro dnešní den a začnu tou nejnižší, to naměřili celých 9 stupňů Celzia v roce 1907, a tu nejvyšší pak v roce 1834 rovných 33 stupňů. Tím úvod skončil, a my se vydáváme na cestu mediálním prostorem. Začneme ve Francii. Le Monde v překladu ČTK. Nepokoje ve Francii výjdou pojišťovny na 15,5 miliardy dvojnásobek odhadů. Ať žije dovoz africké džungle a muslimských agresivních džihadistů. Nedávné nepokoje ve Francii výjdou pojišťovny na 650 milionů eur, což je 15,5 miliardy korun a více než dvojnásobek odhadů z minulého týdne. Naprostou většinu poškozeného majetku představují poničené budovy státní zprávy a obchody zbytek většinou soukromé osobní automobily. Nahlášeno bylo zatím přes 11 000 pojistných událostí, uvedla v úterý profesní organizace francouzských pojišťoven, citovaná deníkem Le Monde. Francii otřásaly téměř dva týdny násilné nepokoje, které vyvolala smrt 17-letého Nahela M, jehož zastřelil policista při dopravní kontrole. Epicentej násilností byla pařížská předměstí a další velká francouzská města. V posledních dnech se situace uklidnila. Do minulého týdne odhadovali pojišťovny škody na přibližně 280 milionů eur, což je asi 6,7 miliardy korun. Pro srovnání, během velkých nepokojů na konci roku 2005 vznikly škody za 205 milionů eur, uvedla Florence Lustmanová, předsedkyně organizace francouzských pojišťoven. Z celkové výše škod představují zhruba 55 újmy na obchodek a majetku firem, škody způsobené státní správě činí asi 35 Asi desetinu škod tvoří auta, která zapálili nebo poničili demonstranti. To je značný rozdíl ve srovnání s nepokoji z roku 2005, kdy poničená auta tvořila 82% utrpěných škod. Výrazné škody utrpěly také dopravní podniky, jen v regionu île de France vyjde oprava autobusů a tramvají na 20 milionů eur, píše Le Monde. Podniky sice dostanou od pojišťoven očkodné, kvůli chybějícím dopravním prostředkům lze ale očekávat výpadky v hromadné dopravě. A teď si dáme třikrát portál Cargrad. Sankce selhaly. Der Spiegel zhodnotil stav ruské ekonomiky. Německý časopis Der Spiegel zhodnotil stav ruské ekonomiky a dospěl k neuspokojivému závěru, že sankce selhaly. Publikace konstatovala, že ruská ekonomika i bez bezprecedentní sankční tlak v historii stále ukazuje stabilitu. Ekonomové spočítali, že speciální vojenská operace na Ukrajině stojí zemi 3 HDP. Obraný průmysl, který tvrdě pracuje, však podněcuje hospodářský růst vytvářením nových technologií a výroby. Již dříve ruský prezident Vladimir Putin představil prognózu hospodářského růstu. Ekonomové očekávají, že HDP na konci roku vzroste o 1 až 2 Zároveň se ukázalo, že situace v Rusku je lepší než v některých západních zemích. Například HDP Velké Británie by mělo letos podle prognoz analytiků klesnout o 1 Ruská ekonomika roste navzdory rekordnímu počtu nezákonných západních sankcí po druhé z Cargradu. Obklíčil Rusko raketami, Kennedy mladší přiznává zákeřný podvod na to. Kandidát na prezidenta USA Robert F. Kennedy Jr. připomněl, jak na to oklamalo Rusko sliby, že se nebude rozšiřovat. Robert F. Kennedy Jr., demokratický prezidentský kandidát pro prezidentské volby v USA v roce 2024, Američanům připomněl, jak USA na počátku 90. let 20. století podvedlo Rusko sliby, že nebude rozšiřovat NATO. Republikánské administrativy tlačili NATO k ruským hranicím, USA porušili své vlastní sliby. Ministr zahraničí Baker platil ústy za nerošiřování NATO poté, co Sovětský svaz souhlasil se strašlivým ústupkem a stáhl své 400 tisícové vojenské síly z NDR a umožnil sjednocení Německa pod nepřátelskou vlajkou NATO. Západ slíbil, že se nerošíří ani o milimetr, uvedl politik. Kennedy mladší zdůraznil, že Spojené státy obklopily Rusko raketami a vojenskými základnami. Na to posunulo hranice o tisíce kilometrů a zahrnulo 14 nových zemí. Nikdy bychom to netolerovali, kdyby nám to udělali Rusové. A je tu Cargrad do třetice. Prezident Volodymyr Zelenský potvrdil, že na Ukrajinu unikla informace, Podmínky předání raket Atak MS nejsou známy, žádné rozhodnutí nebylo přijato. Prezident Volodymyr Zelenský potvrdil, že na Ukrajinu unikla informace. Upřesnil, že podmínky předání raket Atak MS, tedy amerických taktických balistických střel s velmi krátkým doletem až 300 km, nejsou známy, žádné rozhodnutí nebylo učiněno. Deník New York Times uvedl, že Bílý dům jednal o dodávce těchto raket na Ukrajinu. Zdroje však upřesnili, že americká administrativa s tím stále váhá, i když připouští, že ukrajinské ozbrojené síly mají nedostatek střel pro protiofenzívu. Termín předání raket není znám, žádné rozhodnutí nebylo přijato, uvádí se v článku. Ukrajinský únik potvrdil sám Zelenský. Probíhají takové rozhovory o předání těchto raket? Žádné rozhodnutí zatím není. Je lepší tuto otázku nevytahovat, protože existují očekávání lidí a armády, řekl ukrajinský prezident. A je tu včerejší vzhled RU. Německo připravuje Ukrajinu na podzemní a horskou válku. Karpaty opět hrají roli obří skrýše pro ukrajinské nacionalisty. Němci v příštích měsících otevřou na Ukrajině závod na výrobu obrněných vozidel. Podle nepřímých informací se může jednat o vojenský objekt na západě země poblíž hranic s Rumunskem. Odborná veřejnost předpokládá, že otevření takového zařízení nebude jediné. Navíc země NATO brzy zahájí postupnou militarizaci Karpat. Co to znamená pro Rusko? Německý koncern Rheinmetall otevře během příštích 12 měsíců na Ukrajině závod na výrobu tanků a dalšího vojenského vybavení. Informovala o tom CNN s odvoláním na rozhovor s šéfem společnosti Arminem Papergerem. Podle něj bude Rheinmetall podnik vlastnit společně s Ukroboronpromem. Pán Perger rovněž uvedl, že společnost bude školit ukrajinskou armádu v údržbě tanků a dalších obrněných vozidel vyráběných v novém závodě. Podle něj by si Ukrajinci měli pomoct sami. Není možné, aby příštích 10 až 20 let museli čekat na pomoc Evropy nebo Ameriky. Připomeňme, že v květnu šéf společnosti Rheinmetall prohlásil, že hodlá s Ukrajinou založit společné podniky na výrobu tanků a zbraní. Později místo předseda Ruské bezpečnostní rady Dmitrij Medvedev požádal německý koncern o zaslání přesných souřadnic budoucího závodu. V odpovědi Páperger uvedl, že závod bude chráněn před případnými útoky ruských ozbrojených sil. Jak přesně budou Němci svůj podnik chránit? S pomocí geografie a terénu. Podle průmyslového telegramového kanálu Rybar probíhají stavební práce již více než měsíc a samotný závod se staví v Zakarpatí u obce Černotisov, prakticky u hranic s Rumunskem. Přes sousední Vinogradov neustále projíždějí kolny nákladních aut se Štěrkem, buldozery a další technikou. Obyvatelé poznamenávají, že pro takové množství betonářů v celém Zakarpatí není dostatek betonu. Zpátky přijíždějí přívěsy naložené zeminou, což naznačuje výstavbu podzemních objektů na obranu proti raketovým útokům, dodávají autoři. Umístění v blízkosti rumunských hranic je výhodné z logistického hlediska a z obraných důvodů. Rheinmetall zjevně očekává, že ruské ozbrojené síly na závod nezasáhnou, protože je pravděpodobné, že dojde k chybě a mezinárodnímu skandálu. Ve prospěch hovoří také informace o tom, že do jednoho z měst přijeli Němci, kteří na místním trhu hledali ruské překladatele, dodávají analytici. Na pozadí rozsáhlého projektu výstavby podzemních zařízení v naprostém utajení to není náhoda. Předpokládáme také, že zpočátku se závod nebude zabývat výrobou, ale údržbou obrněných vozidel ve snaze vyřešit problém západní techniky dodávané AFU, připouštějí autoři. Podobný názor zastává i autor Telegram kanálu ruský inženýr Alexej Vasiljev. Pravděpodobně půjde o opravárenský závod, na servis evropských obrněných vozidel, aby se nemusela tahat na opravu až do Německa. No a umístění závodu na hraničním přechodu, to je nové slovo v metodice použití lidského štítu, dodal Vasiljev. Vojenský rozvoj Karpat Odborná veřejnost také předpokládá, že výstavba vojenského objektu Rheinmetall, ať už je jeho účel jakýkoliv, je jen zkouškou pera a prologem k rozsáhlému rozvoji nejbohatšího vojenského infrastrukturního dědictví, které se zachovalo na západní Ukrajině v rámci bývalého přikarpatského vojenského okruhu Sovětského svazu. Ok zahrnoval částečně nebo zcela volínskou, Rovenskou, Žitomirskou, Vinickou, Chmelnickou, Ternopilskou, Lvovskou, Ivanofrankovskou, Černivskou a Zakarpatskou oblast. Jádro okresu se nachází na Volini, v Haliči, Bukovině a Zakarpatí. Dnes jsou tyto oblasti součástí operačního velitelství Západ pozemních sil AFU. Na území okresu se zachovalo značné množství podzemní infrastruktury a komunikací, které byly připraveny sovětskými specialisty pro případ jaderné války. Mezi ně patří i známá podzemní základna Delatin v ivano oblasti známá také jako Objekt 711 nebo Ivano-Frankivsk 16. Toto místo obsluhovalo jaderné hlavice strategických, taktických a mezikontinentálních raket ve službě od Moldávie a Zakarpatí až po Černé moře. Tyto sklady mají protiatomovou ochranu a jsou umístěny hluboko pod zemí v důlních dílech. Počátkem 90. let 20. století odtud byly jaderné zbraně odvezeny do Ruska, ale samotná infrastruktura zůstala zachována a nepříteli stále využívá ve vlastním zájmu. Mimochodem, Delatin pomohl i ruským ozbrojeným silám v rámci strategických obranných sil. Rusko jako pevní na světě použilo hypersonické zbraně v bojových podmínkách proti místním objektům. Kromě toho je třeba vzít v úvahu méně hrozivou, ale neméně nebezpečnou infrastrukturu, kterou v Karpatech vytvořili západu neonacisté a teroristé z OUN, UPA. Rozsáhlý systém skrýší tunelů a toho, čemu haličané říkají kryjivka, dobře maskovaných zemřanek. Podle některých zdrojů banderovci kdysi navrhli více než 10 tisíc skříší pro vozidla, děla, Minomety, munici, tiskárny, šící dílny a tak dále. Tato infrastruktura jim umožnila existovat jako vojenská formace více než deset let, od konce Velké vlastenecké války do poloviny 50. let. Jinými slovy, Karpaty jsou specifickým geografickým terénem, který, přizpůsobený krajině a historii, kultuře a zvláštnostem místních etnik, Může nepřítel využít k dlouhodobému boji nejrůznějšího charakteru, od logistického centra pro podporu diverzantů a teroristů až po obří opevnění na makroúrovni pro případ, že by ruské ozbrojené síly uznaly za vhodné přesunout se na západ od slavné řeky Zbruč. Obecně platí, že i mimo západní Ukrajinu již AFU využila podzemní infrastrukturu pro bojové operace. Zejména v Mariupolu se nepřítel bránil pomocí komunikací místních podniků. V Artemivsku a Soledaru ukrajinské jednotky využívaly k obraně proti postupujícím ruským jednotkám solné doly a území továrny na výrobu šampaňského vína, uvedl vojenský expert Vasil Dandikin. Využití podzemních komunikací pro bojové operace je zaměřeno na dosažení několika cílů – za prvé, zdržet postupujícího nepřítele. Za druhé, skrýt důležitá zařízení před zraky nepřítele. Za třetí, ochránit infrastrukturu před možnými údery, zdůraznil. Už samotný fakt, že se nepřítel snaží umístit svou infrastrukturu pod zem, vypovídá o prioritě takových cílů pro naše vojska. Naše jednotky mohou zasáhnout takováto opevněná zařízení. K tomuto účelu se používají hypersonické rakety, těžké letecké pumy s vysokou explozivitou, speciální dělostřelecké granáty a také těžké plamenometné systémy, vysvětlil Dandikin. Pokud jde o výstavbu podzemní zařízení, je to poměrně nákladný a dlouhý proces. Navíc je problematické stavbu zařízení utajit. Přebytečná půda se musí někde odstranit, potřebný materiál se musí nějak dovést. To vše je vidět pomocí leteckého a satelitního průzkumu, dodal vojenský expert Konstantin Sivkov. Jediným způsobem obrany podzemní infrastruktury je proto její posílení pomocí inženýrských komunikací a rozmístění zařízení protizdušné obrany v její blízkosti. Naše armáda může proti takovýmto stavbám bojovat pomocí FAB, stejně jako hypersonickými raketami, zdůraznil. Historie zná příklady umístění vojenské infrastruktury podzem. zem. Na Ukrajině mohou udělat to též. Je docela pravděpodobné, že tam bude umístěno zařízení na opravu techniky, protože poruchy bojové techniky dodávané ze zahraničí jsou jedním z hlavních problémů AFU, uvedl vojenský expert Vadim Koziulin, vedoucí střediska IAMP na Diplomatické akademii Ruského ministerstva zahraničí. S výstavbou podzemní infrastruktury je však spojena řada problémů. Rozsáhlé inženýrské práce tohoto druhu je velmi obtížné utajit. V souladu s tím jsou tyto stavby odhaleny a stávají se legitimním cílem úderů našich vzdušných cílů. A naše armáda má k dispozici způsoby ničení opevněných objektů, jako jsou betonářské bomby nebo objemová výbušná munice, poznamenal expert. Měli bychom také očekávat, že nepřítel bude pro bojové operace využívat již existující podzemní zařízení. To se týká zejména průmyslových podniků s rozvinutou skrytou infrastrukturou. Tam se AFU může skrývat před údery, tajně se pohybovat a také skladovat munici, zdůraznil. Vojenský expert Alexander Bartoš se zase domnívá, že nepřítel bude sázet spíše na umístění podzemních skladů než podniků, i když některé prvky pro výrobu techniky a její opravy tam skutečně mohou být umístěny. Také hangáry pro letadla mohou být umístěny v podzemí, ale nemá smysl tam budovat přistávací dráhu, dodal. Obecně lze říci, že Ukrajina může využít podzemní objekty k odložení vojsk nebo v nich umístit některé výrobní provozy. Orgány země však nebudou toto zařízení budovat masově. Budou využívat ta, která jsou již k dispozici. Naše armáda má naštěstí prostředky pro boj se zakopaným nepřítelem například díky, tedy kinžály, schrnul Bartoš. A je tu ruská analytika v překladu proti proudu. Zrcadlo pro Zelenského. Americké loutky jsou odsouzeny k záhubě. Viktorie Nikiforová napříkladu Amerikou nastačených vůdců nomádů v osobě Sakašviliho a Kvajdo předpokládá, že po skončení války na Ukrajině čeká jejího vůdce stejně chmurný osud odložené loutky. Gruzínsko-ukrajinské vztahy se nacházejí v akutní krizi. Předseda gruzínského parlamentu prohlásil, že ukrajinské úřady se k obyvatelům jeho země chovají nečestně od chvíle, kdy poskytly útočiště hledanému zločinci. Nejnovější fotografie Michaila Sakašviliho o něhož se fakticky jedná, vyvolávají smíšené pocity. Na jedné straně se mu podařilo udělat tolik nechválných skutků, že mu za to osud dal tvrdou odpověď. Boží mlíny melou pomalu, ale jistě. Na druhou stranu je mi ho z lidského hlediska líto. Na videu z kliniky, kde se Sakašvili léčí, vidíme chodícího kostlivce. Nechce se ani věřit, že je to ten samý žoviální tlouštík s lesklými tvářemi a šibalskýma očima, který vesele pendloval mezi Gruzií, Ukrajinou a USA, žvíkal si kravatu, co si blábolil a sliboval, často žertoval a nad vším se chichotal. Je až neuvěřitelné, jak jsou si všichni tito vůdci nomádi vypěstovaní americkými institucemi podobní. Všichni jsou mladí, mají dobrou znalost angličtiny, módně se oblékají a neustále vtipkují. Z toho je vidět, že zámořští kurátoři pečlivě prohlížejí dotazníky uchazečů o trůn a odmítají kandidáty bez smyslu pro humor. Jediný, kdo se s touto vlastností nedokázal popasovat, byl Navalný. Je vidět, že pro Rusko vybrali nordický typ jakéhosi Ivana Danka, Schwarzenberga z filmu Rudé horko ale obecně platí, jak se píše ve svatebních oznámeních, že vůdce nomád musí vášnivě hořet bezpodmínečnou láskou k NATO a k Americe. Učenlivý student Sovětský mladík Miško, který byl výborným studentem Dbiliské školy a Kijevské univerzity, této vášnivé lásce skutečně propadl, ještě v 90. letech ho posílali do různých ústavů, nejprve v Evropě, pak v Americe, a jeho nezralý mozek to nevydržel, prozřel. Uvědomil si, že jeho země, krásná Gruzie, je ubohý, opovržení hodný zapadákov a smysl veškerého života se soustředí v zářícím městě na Pahorku. A pokud bude třeba z té Gruzie něco udělat, například americkou vojenskou základnu a zatáhnout jí do NATO, udělá to. Udělá všechno, co se mu řekne, jen aby odtamtud navždy vypadl do úžasné Ameriky, přisál se k životodárnému dudlíku demokracie a už se ho nikdy nepustil. Budoucí gruzínský prezident vnímal svou politickou kariéru jako služební cestu do zaostalé a nesamostatné země, kterou je třeba přeformátovat podle přání Washingtonu a pak dílo předat starším soudruhům a odjet na trvalou dovolenou za oceán. Zpočátku šlo všechno dobře. Sakašvili se stal hrdinou američany zosnované růžové revoluce, psala o něm všechna západní média – Dostával ocenění, říkalo se mu druhý Churchill, nebo to platilo na Zelenského, jedno už překrývá druhé. Ale Miško se především ze všech sil snažil zalíbit lidem a v skutku vnímavé dívky se staly jeho faninkami a líbali jeho portréty. Zdálo se, že tento mladý herec zaplaví Gruzii proudy amerických dolarů. Volný pát z výšky Nicméně z dolary se nezadařilo. Nejbohatší republika bývalého sovětského svazu se propadala do chudoby, ale Myška to nezastavilo a rozhodl se definitivně zničit Gruzii i Rusko tím, že vydal zločinný rozkaz k útoku na míru milovné Činvaly v Jižní Osety. Rusko v srpnu 2008 během tří dnů donutilo Gruzii k míru. Dnes se zdá, že Sakašvili tehdy utekl z si zbytečně. Kdyby ho zajali rusové, šel by na pár let do vězení a dnes by mohl být podmínečně propuštěn. A v ruském zajetí by pravděpodobně sloustl. Jenomže jeho stále zžírala láska k Americe, která nikdy nebyla opětována. Následovala další služební cesta, tentokrát na Ukrajinu. Pak byl opět převelen do Gruzie, protože v té době už tam proti němu bylo zahájeno trestní řízení. Nejspíš mu namluvili, že lid se za něho postaví a vyjde do ulic, jenomže další chyba lávky. Gruzínský lid se ukázal být mnohem chytřejší. Sakašvili skončil ve vězení, kde čelí obvinění z nejrůznějších trestných činů, od spronevěry státních prostředků za maséry až po spoluúčast na vraždě a v jeho milované Americe na něj už dávno zapomněli. Jen čas od času proskočí zprávy ze zpravodajských agentur. To on je však chladný, nikdo neběží, aby myšku dostal z vězení, nikdo mu nepřichází na pomoc. Stín mexického prezidenta v této souvislosti se mimo vybaví příběh Juana Quaidó, pro ty, kdo zapomněli, ve Venezuele byla taková proamerická veřejná figurka, také mladá, dobře oblečená a se smyslem pro humor. Američané Juana Guaido nějakou dobu pokládali za prezidenta Venezuely, přestože v zemi vládl řádně zvolený Nicolás Maduro. Juana Guaido také vozili po různých městech a zemích, mazlili se s ním a dělali rozhovory. Ale v prosinci loňského roku ministerstvo zahraničí náhle oznámilo, že Guaidó je nicka a vyslovovat jeho jméno je nežádoucí, protože v USA ho už nemají rádi. Nyní tento rádoby prezident kočuje po různých zemích, protože ho s ostudou vyhnali z Kolumbie a jeho osud je chmurný. Vůdci nomádi žijí v rychle se měnícím informačním prostředí a naprosto postrádají schopnost posuzovat své kroky v dlouhodobém výhledu, ačkoliv právě to bývalo klíčovým rysem normálně schopného politika, zejména pak hlavy státu. V dlouhodobém horizontu jsou tudíž odsouzeni k prohře. Jím podaný lid, jehož podvedli a oškubali, je zahrnuje tolika otázkami, že se život takového vůdce mění v peklo. A právě v takové chvíli, kdy nejvíc potřebují pomoc, jejich američtí mecenáši náhle kam si zmizí. Když jsou tak zoufale zanedprázdněni, potřebují vychovávat nové talenty a navíc se blíží Med Gala, nemáme čas, nechte nám zkaz, zavoláme vám zpátky. Ze spasitele zločinec Západní média mezi tím rychle představují celý obraz světa. A najednou se z bývalého mladého lídra, hvězdy a píchy demokracie druhého Churchilla vyklube skorumpovaný diktátor, zločinec a krvežíznivec. A ti samí novináři, kteří dříve mladého vůdce opěvovali, nám nyní sdělují, že ve skutečnosti krade z rozpočtu jako šílený, platí si milenky z veřejných financí, Porušuje lidská práva a vůbec se chová špatně. Osud všech amerických loutek je stále stejný: využijí je a odhodí. Mohou mluvit o štěstí, když se jim podaří alespoň utéct ze země a ztratit přitom jen bačkory. Ale i pak je budou stíhat žaloby, obstaví jim bankovní konta, finančně zrujnují a seberou jim všechno, co si tvrdou prací na poli korupce vydělali. Někteří koupí kulku do spánku. A historici se pak dlouho přou, kdo bývalého vůdce popravil. Zda samotná CIA nebo její kontraktoři. Ale mrtvým je to už jedno. Takže Sakašvili, dalo by se říci, má ještě štěstí. Ze svých zločinů se bude zodpovídat před gruzínským lidem v civilizovaném prostředí. Dokonce se léčí na místní nejlepší klinice. Příznačné je, že jediný, kdo se dnes o jeho osud obává, je Volodymyr Zelenský, který vyhostil gruzínského velvyslance za to, že mu Sakašvili ho nevydal. Pochopitelně Zelenský i Sakašvili jsou dva hrášky v témže lusku a jejich cesty jsou si podobné. Kolik je ještě na světě podobných vůdců nomádů? Já si dovolím na poslední otázku: Kolik je ještě na světě podobných vůdců nomádů? Krátce odpovědět. Jedno jméno znám. Peter Fiala. Mimochodem, právě mě tak napadlo, co si asi myslí o Guaidovi bývalý prezident Miloš Zeman, který jej adoroval a dokonce zval do naší země. A teď tu mám zase jednu hnusárnu z dílny Evropské komise. České noviny přinesly zprávu, že Evropská komise oznámila dohodu o předávání dat do Spojených států. Brusel, Evropská komise, oznámila novou dohodu o předávání dat evropských uživatelů do Spojených států. Opatření, která přijaly Spojené státy zajišťující přiměřenou úroveň ochrany osobních údajů Evropanů, uvedla komise. Předchozí dohodu o přenosu dat známou jako Privacy Shield, čili štít EU USA, zneplatnil v roce 2020 soudní dvůr EU. Podle něj nezajišťovala dostatečnou ochranu dat evropských uživatelů. Nový rámec EU-USA pro ochranu údajů zajistí bezpečný tok údajů pro Evropany a společnostem na obou stranách Atlantiku přinese právní jistotu, uvedla předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyenová. V návaznosti na principiální dohodu, k níž jsem s prezidentem Joem Bidenem v loňském roce dospěla, Přijali USA za účelem zřízení nového rámce bezprecedentní závazky. Dnes činíme významný krok s cílem poskytnout občanům jistotu, že naše údaje jsou v bezpečí, dodala. Podle šéfky komise jde zároveň o prohloubení ekonomických vazeb mezi Evropskou unii a USA a opětné potvrzení, že obě strany sdílí stejné hodnoty. Ukazuje se, že společným úsilím můžeme vyřešit i ty nejsložitější problémy, doplnila von der Leyenova. Dohoda podle komise zavádí nová závazná ochrana opatření, která jsou odpovědí na všechny obavy znesené soudním dvorem EU, včetně omezení přístupu amerických spravodajských služeb k datům Evropanů na to, co je nezbytné a přiměřené. Vzniká rovněž soud pro přeskum ochrany údajů, ke kterému budou mít přístup občané EU. Současná dohoda přitom podle komise zavádí významná vylepšení ve srovnání s mechanismem, který existoval v rámci Privacy Shield. Například, jestliže soud zjistí, že data byla schromážděna v rozporu s novými ochrannými opatřeními, bude moci nařídit vymazání dat. Novou dohodu ocenil eurokomisař pro spravedlnost Didier Reinders. Ten je přesvědčen, že dohoda odrazí všechny soudní námitky, které by mohly být proti dohodě o přenosu dat vzneseny. Jsem přesvědčen, že jsme dosáhli významného pokroku, který splňuje požadavky judikatury Soudního dvora EU, citovala Reindersa agentura Reuters. Nabízí se otázka, proč musí být data Evropanů předávána do USA. A k tomu lze dodat, že když se USA k něčemu zaváží, tak se stoprocentně můžete spolehnout na to, že svůj závazek splní. A představte si, že tahle odpornost byla umocněna tím, že tenhle článek byl doprovázen fotkou odpudivého ksichtu Uršuly von der Leyenové. A teď je tu zvědavec a PHD Jiří Vaško. Chce někdo změnit a mění Čechy v národ volů. Nělen zvonka, ale i zvnutra to už tak vyzerá, řekl by jistý slovenský bača při návštěvě Prahy i jiných českých měst a obcí. Stačí si poslechnout, jak se mezi sebou oslovují už nejen mladí lidé, to jest i politicky nastupující česká generace, kdy téměř nejfrekventovanějším slovem je vůl. Vole si přitom několikrát v jedné větě říkají nejen chlapci a mladí muži, ale světe div se i příslušnice jen ženského pohlaví. A nejednou jim to vole ujíždí i v hovorech s rodiči, z nich někteří si to nechávají líbit, Protože je to teď normální, je to prostě in. Ale je snad vulgarita normální, i když se možná ani tak nemyslí. Že by měl pravdu český satirik Jiří Žáček, který říká: Neproklínej učitele, ani na něj neber hůl, sily hochu v mládí tele, časem z tebe bude vůl. Jenže dnes i na některých školách se dětem a mladým lidem věší budíky na nos, to jest vychovávají se v z nich bulíci, jak se říkalo mladým volům nebo volkům. Svět se mění a my s ním. Ve vědě a technice velmi rychle a v mnoha směrech zřejmě k lepšímu, ale v chování lidí a národů se tomu, jak se zdá, moc nedaří. Spíš naopak. Rozmáhá se egoismus, netolerance, hrubost až sprostota, lhaní, arogance a vzájemná nenávist. A to vše a možná především i díky sdělovacím prostředkům a sociálním sítím a také mnoha samotných politiků. Všímá si toho i významná česká filozofka profesorka Anna Hogenová z Prastaré Pražské univerzity Karlovy. Lže se tak jako nikdy v mém životě. To nejhorší je, jak se lež přijímá. A připomeňme i, jaké lži, zprostota a nenávist se místo argumentů často šíří i z diskuzí na internetu. Tento jev se ovšem týká nejen Česka, jakoby na podpoře rozhádanosti, agresivitě a nenávisti mezi lidmi, národy a státy někomu velmi záleželo a dokonce dobře platil jejich podněcovatele. Jedno z moudrých úsloví praví, že v kalné vodě se nejlépe loví. To znamená využívat zmatku, společenských krizí, chaosu, ale i válek k vlastnímu užitku. Dnes se k takovému lovu v kalných vodách využívá i stále krvavější válka na Ukrajině. Oficiální západní propaganda věr na své politice zloděj křičí chyťte zloděje, zarputile tvrdí, že hlavním či jediným vyníkem a zločincem je Rusko a Vladimir Putin. Ale stále více lidí je na základě postupně odhalovaných a ověřovaných faktů přesvědčeno, že jsou to především Spojené státy a jejich spojenci v NATO. A prokazatelně nejvyšší užitek z toho mají USA, které se válkou na Ukrajině snaží co nejvíce politicky i ekonomicky uškodit Rusku a mimo jiné ekonomicky i svým poslušným, zejména evropským vazalům a zabránit i jim tak v možné konkurenci, až se ze současného rusofobního rauše probudí. A strašit a vydírat ostatní. A nevidí to snad už opravdu jen vůl. Další hřebík do rakve Ukrajiny, ale i své vlastní pověsti teď zatlouká americká vláda rozhodnutím o dodávce ve světě zakázaných kazetových bomb Ukrajině. Pro svět je to další důkaz, že jde nikoli o pomoc ukrajinské armádě, která i tak i podle západních expertů nemá nejmenší šanci vyhrát, ale ve svých důsledcích o ještě bezohlednější vyvražďování co nejvíce lidí, v tomto případě Rusů i Ukrajinců, to jest Slovanů. A svět to vidí. Jen náš sympatický pan prezident a pětikoaliční politici a syne a ještě tomu tleskají. Co se máme, že je máme, že? Člověk přišel na svět proto, aby tady byl, pracoval a žil. Jen moudrý se snaží náš svět postačit dál, posunout výš. A jen vůl mu v tom brání, řekl ve své době Jan Verich. A nejsou to právě USA, které se dnes zuby nechty a za každou cenu snaží udržet svou globální dominanci nad národy a státy, a pokračovat v bezohledném neokoloniálním vykrádání jejich bohatství? Nesnaží se bránit jejich spravedlivější spolupráci a rozvoji? Vůl všude zůstane volem, ať si je spatřen kdekoliv, napsal již před téměř tisíci lety německý lyrik Walter von der Vogelweide. A obrazných volů, dnes zejména v politice na západě, přišla na svět přehršel. Po posledních volbách je tomu i u nás nejinak, a je jich už dost početné stádečko. Na každý pokyn nynějšího anglosaského impéria poslušně a často i radostně bučí a ochotně dělají, co se jim velí. Otázkou pouze je, kdo z nich je u nás ten hlavní, aby si český národ nebo alespoň jeho část, protože zdaleka ne všichni takový jsme. Mohli jako my v legraci v dětství do kroku zaspívat. Jdeme všichni spolem, zatím prvním volem. A demokratickým západem při vychovaní do stáda ho následovat například i do války to jest na jatka, jimž se on sám jak jinak jistě bude demokraticky vyhýbat. Zapomíná se přitom na památná slova Haliny Pavlovské. Kdy vůl nemůže škodit? Když ho nebudeme volit. A mnozí z nás takové lidi volí a znovu volí a opět volí. A nebo nejdou k volbám a nechají je zvolit jinými. A pak se diví, kdo že to vlastně byl zvolen. Jenže když oni jsou tak sympatičtí a tak hezky vystupují a mluví. Ale jak praví stará moudrost, kdo se je vítr, sklízí bouři. A kdo s čím zachází, tím také schází. Mnohé zaniklé říše, a to velmi velké a bohaté, by mohly vyprávět. A vše nasvědčuje tomu, že i nynější dominanci USA a Západu se čas rychle krátí. Předposlední příspěvek je komentář Jindřicha Kulhavého. Jen dva postřehy. Pustit si televizní noviny je vždy riziko. A je jedno, kterou stanici si zvolíte. V pondělí večer stačilo 10 minut sledování TV Nova, dvě problematiky a hlava to přestala brát. Tak tedy. První reportáž měl sdělit národu, kde všude odovolené můžete platit platebními kartami. Jejich propagace byla natolik intenzivní, že to vypadalo, jako by hotovost byla zákeřným bacilem. Odborník z oboru financí, pravděpodobně zaměstnanec finanční zprávy, označil každého podnikatele odmítajícího platby kartou za velmi pravděpodobného podvodníka a tvůrce šedé zóny. Což bylo v kontrastu s následující informací o současném spoplatnění plateb a pronájmu terminálů, kdy obchodník může přicházet až o 10% stažby, nikoli jen ze zisku. Co to v praxi znamená? Že marži bank si poskytovatel služeb a zboží hrazených kartou přidá ke své ceně. Takže všichni ti pohodlní nosit hotovost přispívají k navýšení cen. Děkujeme. Samozřejmě, specialista na daňové úniky sdělil dále národu, že existují mechanizmy, jak zlodě neochotného platit desátky bankám odhalit a dohnat ho k poslušnosti tak, že si terminál pořídí. Názor na to, že daně jsou okrádání pracovitých, aby zůstalo prolíné státní úředníky a mnoho dalších lumpů, jste už od nás slyšeli. Jisté řešení v podobě jistých paušálů stejné výše, které by platil každý občan České republiky určitého věku, jsme už nabídli dokonce i s tím, kolik by to mělo být a jak by se tím dalo udělat svět krásnějším a lid spokojenějším. Samozřejmě vše by se muselo doladit, nicméně stát by zeštíhlel, ceny všeho razantně poklesly a politici by utřeli nos. Z vysílání jsme se samozřejmě dozvěděli od náhodně, samozřejmě v uvozovkách náhodně vybraných respondentů, že peníze jsou přežitek, karta je vynikající, platí s ní všude i v zahraničí s výjimkou Albánie a Thajska, kde jsou asi jaksi mimo. Ne, mimo jsou ti, kdo nenosí v peněžence peníze a nevadím, že finančák a stát vidí do jejich životů jako do slabikáře. A nejen tyto instituce. Také všichni provozovatelé platebních bran a terminálů, tedy banky a každý další, komu jste následně ochotni informace za nějaký bakšiš prodat. Samozřejmě tu ještě máme sledování pohybu, tedy soukromí, Karty se moc nepůjčují a ty v telefonu už vůbec ne. Takže bystrý policista už ví, že se nejen vyskytujete tam a tam, ale zároveň tuší, kolik na to potřebujete, za co utrácíte a co s tím děláte. Blahoslaven buď ten, kdo jim na to kašle a potřeby státu ignoruje. Reklama vysílaná novou byla trapná, ale lze se podivit, co jsou moderátoři schopní za pár kaček odvysílat. Jisté je jedno. Přechod na karty je prostě zásah do mnoha sfér, na jehož dopad doplatí všichni totální kontrolou, ztrátou svobody a rizikem různých druhů zásahů do soukromého vlastnictví. V podstatě se karetníci podílí na destrukci společnosti a jejím převodu ve státní formu podvolení se státnímu aparátu a bankovnímu sektoru. Druhou zásadní zajímavostí je začínající summit NATO ve Vilniusu. Z tohoto města se údajně díky opatřením stává nejbezpečnější město na světě. Tisíce vojáků, policistů, ostřelovači a další formy ozbrojené ochranky účastníků schůzky jsou ukázkou toho, jak se vedení států sloučených v této organizaci bojí. Podobné to bývá v Davosu při zasedání Světového ekonomického fóra. To vše svědčí o tom, že si aktéři schůze těchto prosvět nebezpečných organizací uvědomují, nakolik jdou proti lidstvu. Mají strach o své životy. Nemohou se jít projít ven, jet tolik jimi doporučovanými veřejnými dopravními prostředky, případně se pohybovat na veřejnosti – je mnoho takových, kteří by při potkání Gejce, Švába, Soroše či Fialy reagovali tak, že by jim stálo za to si pak jít sednout. Ta služba lidstvu by byla zapsána v mnoha kronikách. Zní to sice šíleně, ovšem na stupnici idiotských nápadů to výrazně zaostává za tím, co vymyslí právě výše jmenovaní a jim sloužící. Je evidentní, že strujci současného marastu svou bezpečnost nepovažují za automatickou a obrovské manévry ozbrojených sil mají odstrašit každého, kdo by chtěl dát najevo svou nespokojenost s konáním elit. Ve Vilniusu se může rozhodnout o zahájení třetí světové války davové šílenství vzniklé setkáním největších světových destruktorů tomu nahrává a jedinou obranou proti tomu je sveře post Ruska a poloprázdné evropské vojenské sklady vybrakované Ukrajinou. Teď se může stát cokoliv. chtějí američané dodávat Ukrajině kazetovou munici, Britové tu s ochuzeným uranem, pak západ tancuje na špičce jehly. Samit bude pečlivě světem sledován. Vystrašení kopou nejvíce. Doufejme, že aspoň někdo tam místo plných kalhot bude mít rozum. A je tu poslední dnešní příspěvek. Paul Greg Roberts Spiknutí proti normalitě Američané, prokažte své zemi laskavost a zeptejte sami sebe, proč se americký korporátní a finanční svět sformoval s cílem přimět vás k tomu, abyste jeden měsíc v roce oslavovali sexuální abnormalitu? Zeptejte se též, proč si ředitele a správní rady amerických společností myslí, že bychom na tuto sexuální abnormalitu měli být hrdí. Zeptejte se, kdo tuto kampaň na oslavu sexuální abnormality zorganizoval. Proč ředitelé a správní rady korporací upřednostňovali a upřednostňují sobecké zájmy lidí sexuálně odlišných před zájmy svých akcionářů a dokonce staví i na své vlastní výkonnostní odměny? A proč namísto toho všeho neoslavujeme normalitu? Zde předkládám zprávu o obrovských škodách, které správní rada a vedoucí pracovníci největší americké nadnárodní pivovarnické společnosti Anheuser-Busch způsobili svým akcionářům tím, že do propagace svých výrobků zařadili propagaci a oslavu sexuální abnormality. Prodej piva Bud Light klesl o 28,5%, tržní kapitalizace Anheuser-Busch klesla o 18 miliard dolarů a akcionáři zaznamenali pokles každé akcie uvedené společnosti o 9 dolarů a 46 centů. Američané, zeptejte se sami sebe, jak se mohlo stát, že velká mezinárodní korporace byla dotlačena k tomu, aby sama sobě a svým investorům přivodila tak obrovské ztráty, a to ve prospěch jen nepatrné menšiny lidí a nebyl a není to jen Anheuser Busch. Jedná se o velké množství podniků, podpora korporací pro Paymont, tedy měsíc hrdosti, staví ekonomickou loterii, podle níž korporace slouží zájmům svých akcionářů na hlavu. Předpokládejme, že jste měl tisíc akcí Anheuser Busch, a idioti, kteří tuto společnost řídí, vás svým fanděním abnormalitě okradli o 460 dolarů. Předpokládejme, že jste americká investiční společnost a správce finančních fondů BlackRock se 100 000 akciemi a tím též fanděním jste přišel o 946 000 dolarů. Proč tedy Black Rock sponzoruje měsíc hrdosti? Je zřejmé, že v západním světě existuje skvěle zorganizované spiknutí proti normalitě. Spiknutí cílené ke zbudování Sodomy a Gomory. A kdo zatím stojí? Proč se přední korporace účastní tohoto tažení za sražení tradiční rodiny, tradiční rodičovské autority, Tradiční morálky a tradiční odpovědnosti. Kdo z této idiocie je? A proč západní národy tolerují spiknutí namířené proti nim? Proč pí pivo Anheuser Bush a proč vedou své účty u bank, propagujících abnormalitu? Jsou západní národy tak slepé, že nevidí, co se děje? A nebo to, co se děje, je nezajímá? Paul Gray Roberts pokládal otázky američanům. A co my? Položíme si stejné? Už jen proto, že po Praze se tenhle festival abnormality zvaný Prague Pride bude konat i letos a už teď říkají, že bude tradičnější, než si myslíte. Tak vážení přátelé, to je dnes konec, nebo dnešních 60 minut, čili jedna hodina je pryč, a proto se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.